Dobrý den, jmenuji se Jan Sikora a jsem aplikační technik v Insights Czech. Dnes bych vám rád ukázal mezi českými uživateli oblíbený přenosný digitální tvrdoměr od Insights, model HDT-LP200, který používá dynamickou metodu měření tvrdosti dle léba. Jedná se v principu o odrazovou zkoušku, kde se tvrdost vyjadřuje podílem rychlosti tělíska před a po nárazu odzkoušeného materiálu. Jedná se o velmi rychlý způsob měření, kdy jednoduchým pohybem ruky natáhneme pružinu sondy, pak pevně ustálíme sondu na dílci a jednoduchým stiskem odpálíme tělísko. Přístroj disponuje automatickou detekcí směru dopadového úhlu. Pro správné vyhodnocení tvrdosti je zapotřebí dodržet základní měřící podmínky, jako je drsnost povrchu minimálně RA2, tuhost a hmotnost dílce. Výsledek je vyhodnocen okamžitě, a to jak v jednotkách HLD, nebo může být i hned převedené na používanější stupnice, jako jsou Rockwell, Vickers, Brinell, Shore či dokonce mez pevnosti. Automaticky zobrazuje maximální, minimální a průměrnou hodnotu. HDT LP200 má duální displej, zobrazuje jednotky HLD tak jim konvertované. Práci zpříjemňuje přehledný LCD displej s podsvícením, s možností výběru zobrazených informací a statistiky. Součástí balení je zobrazovací jednotka, ocelový testovací blok, který slouží jako kalibrační etalon, základní sonda. Využití tvrdoměru je možné také ještě rozšířit dokoupením některých ze 7 měřících sond. V nabídce jsou například sondy pro tenkovrstvé nebo velmi tvrdé materiály, případně sondy do malých drážek či do hůře přístupných prostor. Tvrdoměrem Insights HDT LP200 lze díky rozšíření volitelným příslušenstvím měřit na konkávních a konvexních plochách. Potřebujete řešit měření tvrdosti vašich dílců? Rádi vám pomůžeme vybrat vhodný tvrdoměr.